neziskovky. Krásný večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme azylový dům Naděje. Ten pomáhá ženám bez domova. Se mnou ve studiu sedí dvě velmi milé dámy. Jejími Irena Burmeková a její kolegyně Gabriela Ščotková. Hezký večer. Hezký večer. Dobrý večer. Neskomulila jsem to jméno? Ne, je to v pořádku. Já jsem se na to extrémně soustředila. Tak, pojďme k tomu, co vlastně azylový dům ženám bez domova přináší. Nějakým způsobem se představte. Tak já bych možná začala Naději jako takovou, jako neziskovou organizací pražskou. My vlastně pomáháme lidem bez domova. V Praze máme 4 azylové domy, 2 noclehárny, 2 denní centra a terénní program. A jsme zaměření na jednotlivce, tedy na muže a ženy. Takže i na muže? I na muže. Máme vlastně 2 azylové domy čistě pro muže a v Záběhlicích máme takový kombinovaný azylový dům, kde jsou jak muži, tak ženy. Ale právě ve Vršovicích, odkud je kolegyně Irena, tak tam to je vlastně azylový dům jenom pro ženy. Je větší zájem z řad mužů nebo z řad žen o azylové bydlení? Tak podle posledních statistik nám vychází, že máme v Praze podíl 22% žen jako mezi našimi klienty. Jak to funguje v praxi? Oslovují vás sami nebo chodíte do terénu a nabízíte jim pomoc? Tak to je tak jako různorodý. My vzhledem k tomu, že máme, jak říkala kolegyně, i ten terénní program, tak naši pracovníci můžou oslovit ženy vyloženě i na ulici, ale spolupracujeme i třeba s úřadama, s kurátorama, který klienty k nám posílají, klientky v mém případě. A jinak i některé klientky si nás vyhledají sami, že zavolají a že mají zájem jako využívat naši službu. Máte dostatečně velkou kapacitu pro to všechny zájemce ubytovat? No, kapacita našeho domu je 40 lůžek. A většinou je to plný. Máme ty lůžka jako plný, takže ta služba jako využívaná je. Je pravda, že někdy jako se nedostane na všechny. Ono je to v tomhletom ohledu poměrně složité, protože některé ženy třeba mají partnery a chtějí s nimi být jako v jednom ubytování a my nemáme v Praze, jako Naděje nemá v Praze azylový dům pro páry anebo pro rodiny s dětmi, takže to někdy pro ně může být překážkou k tomu, aby nastoupili vlastně využili tu službu. A nebo to může být třeba, že mají psy, my nemůžeme ze zákona mít psa v azylovém domě. To mi vysvětlete. Na to jsem se tady už ptala i lidí z Charity. Proč vlastně ty psy, to nejde nějak udělat, že by šli ty mazlíčci, že by šli s těmi lidmi do toho bydlení? Nejde, protože ty azylové domy jsou strukturované tak, že to jsou vlastně pokoje po více ženách nebo mužích v jiných azylových domech. A tam jako my nezjistíme, jestli tam třeba není alergie na to zvíře, my nezjistíme, jestli to zvíře je agresivní, nevíme o tom, jestli jiná klientka třeba nemá strach z těch psů. A ty azylové domy jsou mimo jiné jako pro ty ženy mají mít ten pocit toho bezpečí, jo. A já třeba osobně bych chtěla, aby tam byly psy, ale prostě nejde to. Protože kolikrát ta žena nebo ten muž by šli do azylového domu, ale protože mají to zvíře a nechtějí ho nechat na té ulici, tak kolikrát nejdou, že? Nejdou. Ne? Je to složité z hygienických důvodů. Je mi to jasný. My máme vlastně pokoje, třeba azylový dům na Žižkově má pokoj, kde je 10 lůžek. Jo, a je to vlastně i ten prostor je poměrně malý a vlastně ani si to jako nedokážem představit, že by tam prostě každý mohl mít toho svýho mazlíčka. Třeba azylový dům v Záběhlicí, který je pro muže a ženy v invalidním důchodu nebo s nějakým zdravotním postižením,
tak tam mají vlastně, myslím, dvě kočky. Dvě kočky, ale to jsou takový ty místní kočky, nejsou to kočky těch obyvatel vlastně, no. Takže tam je to trošku jiný. A tak oni tam mají k dispozici i zahradu, to je zrovna v tomhle případě jako výjimečný dům, že má zahradu i pro ty klienty, že nemusí být v úvozovkách zavření jenom na tom azylovém domě, jako to máme my ostatní, že my takový prostory nemáme. Mluvili jste o tom, že jsou ženy nebo muži, kteří chtějí do domova i s dítětem. Stává se často, že jsou na ulici s malým dítětem? To se nestává moc často, aby vlastně ta situace té rodiny nebo té matky nebo otce dospěl do takové fáze, aby to dítě zůstalo na ulici. To si myslím, že jako Česká republika má štěstí, že to většinou je podchycený už třeba z ospodu, jo, že ty děti jsou spíš v nějaký potom ústavní péči, což tak jako není správný, ale naštěstí se nestává to, že by úplně malé děti byly na ulicích. No, u nás, jako v azylovém domě pro ženy, tak u nás se to často stává, že třeba ta maminka nám volá, že mají u nich v bytě třeba nějakou špatnou tu situaci s tím partnerem a že chce jít někam s tím dítětem. To, že my ji nemůžeme vzít, neznamená, že jí jako položíme telefon, řekneme, že nemáme zájem. Funguje to tak, že my je odkážeme na jiný služby, kde my víme, že by tu maminku s tím dítětem vzít mohli. Provozujete azylový dům. Když byste měli státu něco vytknout, co by se dalo zlepšit, aby ta péče byla dostupnější, aby se dostávalo na každýho, co by to bylo? Tak třeba poslední dobou, je to posledních pár let, se potýkáme hodně s klienty, kteří mají jako nějakou jako kombinované... Nějakou psychiatrickou diagnózu. Jo, je to psychiatrická diagnóza. Jsou to závislosti, ale jsou to i zdravotní handicapy. Jo? A my vlastně nemáme podmínky k tomu, aby jsme se o tyhle ty lidi vlastně postarali. My bychom potřebovali, oni nemůžou být, jako, když jsou nesoběstační, tak nemůžou jít do azylového domu. To je jako překážka. Takže bychom potřebovali třeba, aby bylo víc domů se zvláštním režimem, kam mohou tyhle ty lidi přijít a mohou tam dožít. V tom azylovém domě mohou být zpravidla rok. My to teda, jestli to můžu přiznat, úplně jako nedodržujeme, že je tam necháváme teda jako díl, než si třeba najdou něco vlastního, než jim dopadne dům pro seniory a podobné služby. Ale tahle ta péče od tyhle ty lidi bez domova, který mají tenhle ten handicap, buď zdravotní, nebo psychiatrický, nebo opravdu tu závislost, tak o ně vlastně postaráno není. Chybí tady takzvané mokré služby, kdyby ten člověk vlastně s tou závislostí mohl žít vlastně v nějakým specializovaném, dejme tomu, azylovém domě. Ale v našich to prostě nejde tím, že ty pokoje, jak říkala kolegyně, jsou více lůžkové a vlastně to jako nedělá dobrotu. Mokré služby? Wet houses. Se tomu říká, no, mokré služby. Jakože tam vlastně můžou jako přijít pod vlivem alkoholu, případně, že tam třeba mohou jako pít, ale v nějakém jako rozumném množství, no, aby tam jako nedělali. Tak to tady chybí hodně a tím, že vlastně ta populace těch lidí bezdomova stárne. A bude hůř, tak je to i pro nás hrozně složitější, že se k nám dostávají prostě lidi, to může tady kolegyně potvrdit, kteří už jsou opravdu jako staří a jsou hodně nemocní a my jim nedokážeme poskytnout tu pomoc, kterou oni jako potřebují. Jo, že kolikrát ty azylové domy jsou vyloženy pro to ubytování, pro tu sociální práci, ale ten zdravotní stav ta sociální pracovnice nevyřeší. Jo? A tam už se potom jako dostáváme nějakým tím jako ekonomickým zábranám, že jim ta služba, ta jako zdravotní pomoc není poskytovaná tak. Takže v tomhle my jako často narážíme, že ty azylové domy nemůžou prostě pomoct tak, jak my bychom jako chtěli. Vyřešilo by to třeba víc domů pro seniory? Spíš snížit práh. Hmm. Jo, protože většinou, co si budeme povídat, ale lidi bez domova nemají moc peněz.
A překvapivě. Jo, nebo prostě, jako určitě třeba každý by měl dosáhnout na nějaký příspěvek na živobytí, který je v současné době 3410. No, to mi ani nemluvte, to se vždycky naštvu. No, mm. No. A nebo mají tak nízký důchod, že jim prostě ne, ty poplatky jako nepokryjou ten pobyt v tom domově pro seniory. Takže vlastně tyhle ty služby pro ty naše klienty opravdu jako nejsou. A dobře, možná tady začalo fungovat nějaký třeba, my máme tréninkový bydlení, máme byty, možná někdy vznikne nějaký zákon o sociální bydlení, bude těch bytů víc. Ale oni už nemůžou jít do těch bytů, protože se stávají nesoběstačnými a potřebují tu péči každý den. Super, děkuju. První část neziskovek máme za sebou. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme azylový dům Naděje. Ta pomáhá lidem bez domova, tak poslouchejte dál pořad neziskovky. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme azylový dům Naděje. Se mnou ve studiu sedí dvě velmi milé dámy, paní Irena Burmeková a její kolegyně Gabriela Ščotková. Ščotková, hezký večer. Ještě jednou. Hezký večer. Tak, bavíme se o lidech bezdomová. A jaké jsou takové nejčastější příčiny toho, že se lidé dostanou na ulici? Tak ty důvody mě vlastně vždycky jako k tomuhle tomu napadá, že strašně moc lidí říká, že je to jako životní styl, že to je životní styl těch lidí. Ale vlastně já si to jako nedokážu představit, že bych si jako řekla teď, že budu jako bez domova, všeho bych se zbavila a odešla bych spát pod most. Teď v zimě třeba, nebo s přicházející zimou. Ono těch příčin je jako spousta. Je to rozpad vztahů, jsou to finanční problémy, potažmo zadluženost v dnešní době, obrovská exekuce. Může to být jako psychiatrická diagnóza, může to být nemoc jako taková, kdy člověk vlastně ztratí schopnost vydělávat peníze. Jo, tím se zadlužuje prostě a je to takový jako kolotoč vlastně všeho. Ale často se jako setkáváme právě s tím názorem, že oni si to vlastně vybrali. Ale my říkáme, nikdo si to jako v prvopočátku takhle nevybral. Ano, setkáváme se s lidmi, kteří jsou na ulici, já nevím, 5 a více let, 2 a více let, 30 let, já nevím, prostě strašnou dobu. A ty už jako jsou tam tak adaptovaný, že si třeba nedokážou představit, že by jako bydleli a třeba ty naše třeba služby dlouhodobě odmítají. Ale to je jako věc jiná. Ten prvopočátek je vždycky někde jinde. Jak je pro vás složité? Já si sama sebe představuju v situaci, kdybych pracovala pro váš azylový dům a měla bych obcházet ty lidi třeba pod Hlávkovým mostem, to je oblíbené moje místo, tam já ráda koukám, protože tam to má hezky zabydlený. A že bych tam měla přijít do té jejich zóny a vlastně jim jakoby, jak to děláte? Přijdete a řeknete, chcete pomoct, můžeme vám něco pro vás něco udělat, nebo jak to funguje v praxi? Funguje to tak, jak jste to teďka řekla, přesně. My přijdeme, nebo terénní pracovníci přijdou a představí se, z jaký jsou organizace, už jenom kvůli tomu pocitu bezpečí, aby věděli, že tam nejde někdo ten prostor vybrat, vykrást. A domluví se na tom, v čem potřebují v tu chvíli pomoct. Jestli to je třeba jenom otázka nějaká materiální pomoci, nebo jestli to je třeba vyřízení dokladů, nebo i to, že jim nabídnou to bydlení, že třeba vědí, že někde v nějakém azylovém domě je volná kapacita, ten sociální pracovník v tom terénu už odhadne, jestli ten člověk by byl schopný jako žití na tom azylovém domu. Takže mu to nabídne a pak ta spolupráce pokračuje. Často to je tak, že mají domluvený i schůzky, jo? Že si řeknou, potřebujete doklady, dobře, ve středu se sejdeme tam a tam ty doklady jako vyřídíme.
jo, nebo dávky, nebo to, co potřebují, nebo dojít k doktorovi, to taky náš trénink program dělá, že doprovází tam, kam potřebují. Je to prostě o nějaký zakázce toho klienta, toho sociálního pracovníka, co ten mu může nabídnout. Musí ten člověk, co u vás pracuje v té terénní službě, musí procházet nějakým speciálním školením, jak s takovými lidmi třeba jednat? Měl by mít vzdělání sociálního pracovníka anebo kurz pracovníka v sociálních službách. Nemůže to asi dělat někdo, kdo jako nemá se sociálním jakým myšlením nic společného. Ale že bychom měli vyloženě nějakou komunikaci, nějaký kurz. Máme kurzy v Naději, který jako na to připravují ty naše pracovníky. Děkuju. A co vlastně takový klient musí splňovat k tomu, abyste ho přijali do azylového domu? No. My se snažíme být jako hodně nízkoprahový. Jo, že některý azylový domy třeba ten proces trvá i několik dní, týdnů, měsíců. Ono, u nás to je tak, že ten člověk přijde a pokud je volná kapacita, tak může vlastně bydlet. Bez toho, aniž by měl třeba občanku nebo jakýkoliv doklady. Nebo bez toho, peníze. Bez toho, aniž by měl vlastně peníze. To nás v tu chvíli vlastně nezajímá. Nás zajímá, že je třeba ve špatném jako zdravotním stavu, nebo že... I ta psychika tam hraje velkou roli. No. U nás na azylovém domě to je docela častý, že ty ženy přijdou opravdu jako ve špatném psychickém stavu. A někde i zdravotním, že jo. A takže my, když, jak říká kolegyně, když je volná kapacita, vezmeme je hnedka, ale musí jako splňovat nějaký, jako splňovat podmínky, to je takový hloupý říct, ale zrovna jsme tady na to před chvilkou narazili, ta závislost, ve chvíli, kdy ten člověk je závislý, bavíme se třeba o tvrdých drogách, tak v tom případě jako naše služby využívat nemůže. Jo. A i ten alkohol je jako zábrana toho, právě z toho důvodu, že na našich azylových domech jsou klienti, kteří už se třeba prošli nějakou léčbou a nemůžeme jim tam dát klienta, který jako je ještě aktivní prostě uživatel nějakých návykových látek, to nejde. Ale samozřejmě to taky nikdy nedokážeme odhadnout hned tu závislost, jo, že prostě ono každý jako v prvopočátku řekne, že nepije, protože ví, že do toho azylového domu ho jako nevezmeme. Ale ono se to vlastně projeví potom časem, jo, že když pije, tak se snažíme s tím něco dělat. Máme psychologa, můžeme ho poslat někam na léčbu nebo tak, musí chtít. Kolik se platí u vás v azylovém domě za pobyt? Je to 130 korun na den v azylových domech a na noclehárnách je to 40 korun. Ale ono se to zdá docela dost, ale většině jako těch klientů a klientek to hradí úřad práce z dávek hmotný nouze, z doplatku na bydlení. Je tady právě ta možnost jako toho hrazení, že oni vlastně pobírají příspěvek a doplatek na bydlení se posílá přímo jako vlastně na účet Naděje a tím se hradí vlastně ten pobyt. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o azylovém domu Naděje. Poslouchejte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o azylovém domu Naděje. Se mnou ve studiu sedí společně paní Irena Burmeková a její kolegyně Gabriela Ščotková. Ještě jednou a naposledy hezký večer, dámy. Hezký večer. Dobrý večer. Tak pojďme si představit doplňkové projekty. Nejdřív střecha. Tak nejdřív střecha, vlastně už je to projekt, který vlastně teď nemáme pod sebou, má ho ve správě Výbor dobré vůle Olgy Havlové, ale v roce 2014 jsme ho zakládali společně, nebo
společně s Vojtou Sedláčkem, který byl vlastně hlavní iniciátor toho. A ten projekt nám vlastně umožňuje dát bydlení, ať už je to v azylovém domě nebo na noclehárně, lidem bez domova až na 2 měsíce zdarma. Že vlastně ten projekt hradí to ubytování, protože člověk, který se dostane do azylového domu, ať už jako z jakéhokoliv důvodu, ať je to z ulice, nebo je to z bytu, kdy třeba nemá na úhradu nájemného, tak se potřebuje tak nějak jako sklidnit, vyřídit si třeba některé jako věci jako doklady a zrovna teď hned nemyslet na to, že mu tam vlastně nabíhá dluh za bydlení. Takže ten projekt nám vlastně hodně pomáhá a myslím si, že ho hodně využíváme. A já ho jako vnímám jako velmi potřebný a i pro psychiku těch lidí. Myslím, že zrovna azylový dům ve Vršovicích pro ženy ho využívá jako z našich služeb úplně nejvíc. Jo, já osobně jsem za ten projekt hrozně ráda, protože jak už jsem tady zmínila, třeba právě u těch žen, ale myslím si, že je to stejný u mužů, ta psychika dělá hodně. A mít tu možnost prostě 2 měsíce se dát do klidu, neřešit tady tohle sto a mít čas jenom na tu sociální práci, nebo na tu práci s tou sociální pracovnicí takhle. A řešení těch jako důležitých věcí pro ten jako novej vstup do toho života. Tak to si myslím, že je prostě hrozně důležitý. Jo. Jako i na těch klientech je to vidět, že jim to hodně pomáhá. Děkuju. Pak je tady ještě projekt Stůl pro jednoho. Tak teď jsme oslavili, myslím, jeho 2. narozeniny, teď v říjnu, před pár dny, na Mezinárodní den za vymícení chudoby. To přesně, myslím, 17. října. A je to projekt, kdy vlastně s tím přišla kolegyně Dominika Hajduková. A vlastně máme nasmlouvané některé restaurace v Popraze, kam vlastně daný klient může přijít a může si tam v klidu sníst oběd zdarma. Jo, že třeba těch provozoven tady po Praze je hodně, teď mě napadá třeba klub cestovatelů na nábřeží, že tam chodili třeba klienti z azylového domu na Žižkově, že prostě v danou hodinu tam vždycky jeden přišel a mohl tam v klidu poobědvat a chvilku se cítit zase jako člověk. Který jako normálně funguje a taky vlastně jim to pomáhá velmi psychicky. To jsem se chtěla zeptat, v azylovém domě je nějaká kuchyně? Vaří si sami klienti nebo tam někdo? Na každém azylovém domě je k dispozici kuchyň pro všechny klienty, kteří si můžou vařit sami. My bohužel nemáme zařízení tak vymakaný, aby se těm klientům mohlo i vařit. Což já vidím třeba, narážíme na ty seniory právě, že to vidím jako je taky jeden z problémů, protože já mám, nebo u nás na azylovém domě jsou klientky, kterým je třeba 70 a výš. A už prostě taky ta motorika není taková, aby se uvařili. Takže mě třeba úplně trhá srdce, když vidím, že tam jedí, nevím, polívku z pitlíku za den. Jo? Že tohle to mi zrovna jako mě jako opravdu trhá. A proto se mi líbí ten projekt Stůl pro jednoho, že ta klientka tam může docházet, opravdu si dá tu teplou stravu, nají se, je mezi lidma. Myslím si, že je to dobrý i proto, že spousta našich klientů si na to prostředí zvykne, najde se kam, no, přátelé, tam prostě se popovídají spolu. Určitě vypadne z toho azylového domu a nemusí tam být jenom v té uzavřené skupině ostatních klientů. Děkuju. Vy ale kromě toho všeho, co děláte, máte taky ordinace praktických lékařů, zubařů, tuším ještě. Ano, máme ordinaci praktického lékaře se zdravotní sestrou, máme zubaře, máme gynekologii, psychiatrii a psychologa. A do těch ordinací můžou chodit vaši klienti azylového domu nebo vašeho bydlení, protože vy toho máte hodně. My jsme dneska probrali opravdu jenom úzkou část. A nebo se to týká i lidí z ulice? Týká se to i lidí z ulice. Se týká vlastně hlavně lidí z ulice. Tak. Musí samozřejmě projít nějakou
jak to říct, nějakou registrací, dejme tomu, tak nějak jako, aby jsme věděli o nich něco, ale pak můžou služby normálně využívat. Je to převážně pro právě pro ty lidi z ulice. Většinou vlastně ty klienti nebo klientky na azylových domech, jako, nebo většinou, v některých případech ještě mají svého praktického lékaře nebo nějakého odborníka, k kterému dochází. Jsou to většinou psychiatři vlastně, většinou nějakého psychiatra mají. Ale opravdu ta naše ordinace jako je vlastně unikátní tady v Praze, protože to je jediná ordinace pro lidi bez domova. A právě hlavně jako využívaná pro ty, nebo využívají hodně lidi z ulice, no. Že tam jsou třeba ty kožní problémy jako extrémní. A... Bohužel, čas je proti nám. Já bych si s váma ještě vydržela povídat třeba hodinu, ale bohužel my to není možné. To je hodný, děkuju. Poslední moje otázka, jak to zvládáte ufinancovat? Řekne tak, kolegyně. Tak my se, máme dotace samozřejmě od státu. Ale je to boj. Každá neziskovka si myslím tady v České republice řekne, že je to boj, obzvlášť když pořád v médiích je, že chybí tu 2 miliardy, tu 1,5, tu nechybí nic, vlastně nikdo se v tom jako nevyzná. Ale jo, potřebovali bychom jako lepší financování určitě. Ale posluchači nebo jako veřejnost se může podívat na naše webové stránky www.nadie/praha, kde nám můžou darovat nějaké peníze přes darovací banner. A teď budeme ještě od listopadu, můžu prozradit, rozjíždět sbírku Darujte nohy v teple. Takže sledujte náš Facebook. A ten je? A ten je Naděje pobočka Praha. Super. Já moc děkuju, že jste přijali pozvání. Moje poslední, opravdu poslední otázka. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste ještě chtěli říct? Asi my jsme se tady o tom bavili, ono to je tak široké téma, že vždycky, nebo vlastně nikdy se neřekne všechno, ale... Ale můžeme přijít zase, kdybyste chtěli. No, určitě tu nejste naposledy, protože vy máte spoustu ještě vedlejších služeb a projektů a děláte toho opravdu hrozně moc, takže já budu ráda, když mezi nás ještě přijdete, třeba na jaře. Dobře. Děkuju, že jste přijali pozvání. My děkujeme. Přeju vám hodně štěstí a hodně sil v tom, co děláte. A doufám, že se tady neslyšíme naposledy. Dobře. Děkujeme moc za pozvání a přejeme hezký večer. Hezký večer. No, milí posluchači, příští pondělí je svátek, takže neziskovky nebudou. Nicméně za 14 dní, konkrétně 4. listopadu, si v pořadu neziskovky představíme fenomén mikrojeslí. Tak jestli jste maminka samoživitelka a řešíte situaci kam s dítětem, tak si nás určitě nalaďte 4. listopadu v pořadu neziskovky. Teď už krásnou dobrou noc. Neziskovky.